Takže ahoj holky a kluci, tady zase Zuzka. Proč mě nevidíte z toho druhého pohledu? Je docela jednoduchý, došlo u mě ke změně skinu. To je první taková novinka, kterou vám teď ukážu. Můj nový skin vypadá asi zhruba takhle. Mně se ten původní nelíbil, to až tak moc, abych s ním hrála. Nesmíte se na mě zlobit, ale bylo to takový prostě. Už delší dobu jsem nad tím přemýšlela, prostě to bylo přeslazení, takže jsem chtěla něco jednoduššího a ne tak sladkýho. Jo, takže můj nový skin vypadá zhruba takto. Změnila jsem si ho po 200, tak snad vám to nebude vadit. Jako v každém díle, tak začneme nejdřív komentářema. První komentáře budou 28. dílu, kdy jsme prostě měli video z všeho chutí, kdy tam bylo namrskáno strašně moc videí. Smrsknu to do jedno. První, kdo mi tam napsal zprávičku, tak Václav, koho tu vidím, prostě prvního, tak Václav Nanuk, super video dávám. Dám, ježišmarja, to je snad 1 milion nebo 100 milionů procent. Mocinky děkuji, Václave. Další, Iveta Čepičková, když jsem úžasná, moc děkuju. Další, Zajíci, ty jsi mi napsal, jestli bych nechtěla doma tady na Atlantidě. Zajíce, promiň, už tu jednoho miláčka mám, jménem Zajíc. Ne, je to Zajíc, ale jmenuje se Miláček. No a Indíkovi by se to asi nelíbilo. Fajn. Teď se dostaneme k tomu speciálu. Všem vám strašně moc chci poděkovat za to komentování toho speciálu, za to, že se vám to líbilo. Je tam obrovský zhlédnutí, což jsem nečekala. Jste fakt moc super, já jsem strašně moc ráda, že se vám to líbilo. A ten, kdo si stáhnul tu mapu, tak mi už psalo pár lidí, že mapa je opravdu dobrá. Je tam pár chybiček, jo, viděla jsem to i v jednom videu, k tomu se taky dostanu. A první, který tu mám prostě hned na ráně, tak Michaelsky. Já ti moc děkuju za gratulaci a no, doufám, že to bude stoupat. Řekněme si upřímně, moje videa nejsou úplně na top kvalitě, ale já tvořím videa pro radost, ne pro to, aby to bylo úplně nějaký super zpeněžení. Další, ano, Memonex. Taky ti moc děkuju za gratulaci. Ty jsi tu moji mapu natočila, já jsem za to strašně ráda. Já jsem prostě ráno stala, tyjo, teď na tabletu tam na mě svítilo to okýnko, že někdo natočil video, tak jsem to otevřela a koukám, tyjo, a Memolex natočil video z mojí mapy, já jsem to byla úplně vyřízená. A když jsem ti stihla ještě odpovědět na to, jestli mi to vadí nebo nevadí, že jsi to video, tak jsem to celý zkoukla asi dvakrát. A byla jsem z toho úplně nadšená, takže já ti moc děkuju za to, že jsi tu mapu natočil, že jsi se s náma o to podělil, že jsi ti líbila. Já to dám pod tohle video odkaz na tu mapu, jak on to natočil, abyste to mohli taky vidět. Opravdu strašlivě moc se omlouvám těm, kdo si to stáhnul a nenašli se tam, jo, mě prostě, já nevím, jak to na YouTube funguje, ale ono se to tam nějak aktualizuje a já, když jsem otevírala ty svoje odběratele, tak jsem to prostě psala postupně, podle toho jsem to přidávala tam na ty cedule a jestli tam někdo není, tak to prostě není moje chyba, ale chyba YouTube. Já jsem si na tohle dávala opravdu pozor a snažila jsem se, jo. Další komentář. Čau. Moc děkuju, jo. A taky doufám, že to poletí stále nahoru. Další komentář, který mě prostě dostal do kolen, to člověka vždycky úplně zamrazí, když něco takového přijde a prostě ví, že má smysl jako natáčet a vám se to líbí a nedělá to už jenom pro sebe, ale dělá to i pro vás. Ivana Kunesová, Ivanko, hrozně moc díky za takovýhle komentář. Já opravdu nevím, co říct. Seš prostě skvělá. A rozhodně kvůli tobě a kvůli dalším, jako seš ty, budu pokračovat. Další zase super komentář, prostě, který nemá chybu, Dana Vlachová. Taky moc děkuju ke gratulaci a neboj se, rozhodně neskončím to. Nemám vůbec úmyslu, ba naopak, mám to prostě furt
úmyslu takhle je dál. Další, Abeli, moc děkuju za gratulaci, my dva si rozumíme. Iveta Čepičková. Teď máš 200, ale za dlouho budeš mít 300, ano. Blížím se k tomu a co se týče speciálů, tak jsem se rozhodla, že nebudu nikoho kopírovat, budu to dělat podle sebe, nebudu prostě stahovat někde nějaký mapy, ale já ty mapy pro vás budu tvořit, s tím, že tam prostě bude ta místnost a jednou, až prostě budu mít XX odběratelů, tak nevím, jak je tam budu psát, no ale tak to je můj problém, to je fok. Takže to by i taky velký díky za tak krásný komentář. Zajíci, Zuzo, rozbal ten dárek teď hned. Ne. Já jsem řekla, že ho rozbalím až za 14 dní, aby to prostě viděl každý. A každý, kdo chce a prostě to tak a natočí z tohoto video, tak radši já se podívám na to od něj, než aby to všichni viděli z mýho pohledu, jo? Takže prostě 14 dní tady furt platí. Další komentář, Andy. Já hrozně moc děkuju za tu... To byl, ty jsi byl úplně první, kdo prostě mi pogratuloval a já ti hrozně moc děkuju za tuhle gratulaci. Rozhodně pojedu dál. Další komentář. Šakal. Moc děkuju za tvůj komentář. Rozhodně, jestli tu mapu taky natočíš nebo nic, sdílnu to pod nějaký svoje video, aby se na to mohli podívat i ostatní. Tvůj komentář mě taky strašně potěšil a prostě takovýhle komentář mě opravdu nabíjí. A jsem za ně hrozně moc ráda. Omlouvám se, musím se napít. Tak, snad už to bude lepší. No. Vypláceli jsme komentáře, tak co bude teď? Já vím, že to byla trošičku nuda, ale tak jako musíte to se mnou zkousnout a mý odběratelé si zaslouží, aby byli prostě ve videu jmenováni, když už mi ten komentář dají, jo? Takže s kým jsem řekla, komentářům jsem se dostala, mapu od Mamonek se, ta bude tady pod tím videem, abyste se mohli podívat. A já jsem slíbila v tom 28. dílu, že se zajdeme podívat k Andrému. S Andrém jsem se domluvila, dostala jsem dovolení od něj, že tam zajít můžu, že ještě asi dlouho moc natáčet nebude, takže se tam rozhodně dneska zajdeme podívat. Já se přepnu, šup, ještě v jedničku, super. Super, teď se najez. Co kdybych se oblíkla? Před chvilkou jsem tady málem umřela. Jo, je to pěkný skin, mně se to takhle líbí, je to takový... Není to tak výrazný, jak to bylo prostě předtím, jo. Ty lagy jsou tady těsný. Já už jsem tam vyvraždila slepice a všechno možný a... Já už nevím, co tam mám víc. Co mi tam tak tady vadí. Co se neotevři se? No, dík. Zajdeme se vyspínkat. A půjdeme teda rovnou tam, abych to už víc tady nezdržovala a nenapínala vás. Lehni si, lež. Tak. Čup, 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 čup. Jdeme, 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 jdeme. Jdeš do nedru? Jinak na Michaelově streamu, na kterém jsem bohužel nebyla, jsem pracovně docela vytížená, ještě k tomu mám odpolední, se začala stavět Atlantida, já... Ježišmarja, šup, dělej něco, reaguj. Na Atlantidu ve videu chodit nebudu. Tady to je veřejný projekt a když se s nikým nedomluvím, že tam budeme stavět a nebude se natáčet, tak sama za sebe tam chodit nebudu, jo? Abyste věděli, abyste byli v obraze, takže mě o to ani nežádejte, nemá to smysl. Protože pokud já tam nehnu ani webou, tak by nebylo fér vůči ostatním, abych tam lezla. Jo, taková, já nejsem, dokud tam třeba něco nepostavím nebo to, tak tam chodit nebudu. Jo, ale já jsem to chtěla vzít zvenku nejdřív, protože tady to, to už asi všichni znáte. Vyspala jsem, takže zajdeme ven. Jo, tenhle ne, tenhle čudlik. A začneme, začneme. Začneme tady odsud někde, tady má toho svýho creepera ještě furt ozářenýho. Jo. Ach jo. Ten kluk, ten jako nastavení má obrovský talent, to, co tady dělá, to jakož to, že nemá chybu, to kolikrát hlava nebere, já se teda snažím jakoby stavit, snažím se do toho zapojit trošičku víc fantazii, ale tady to je opravdu, opravdu boží. Naje se a začneme tady.
Ach jo, jestli mě ještě chvíli bude zkamávat hlas, tak to budu muset utnout. Fajn, tak tady si zatím teda vytvořil takhle cestičku, tamhle údajně vykopal jednu bránu, což jako je super, jak vidíte, tak ty stromy nejsou normální stromy, to tady to podle mě stavěl a tady si udělal hlínu někde tady vysoko, postavil krypl strom, jako by oboumínoval strom, kdy mu tady to vyrostlo a je to prostě úžasný, jo, to jako André klobouk dolů. Má nějaký bedničky s bordelem. Ují. Jo, ten má tu svoji hezkou bránu. Wow. Mě zajímalo, jak to zapálí ještě, jakože tady vevnitř. Máme ovládací paní, jak bude to fungovat? Čup. Tak nic, no. Oh, Andíček se nám připojil do hry. Pozdravíme. Ahoj. Natále. No jo, ta moje čeština. Super. Tady, ju, tady se to začíná nějak to, no, zvelebovat. Tady má kostelíček, kdo se to neviděl, tak tady s Endíkem jsme se my dva, jakože na Atlantidě tady vzali. Ups. Ještě, že to neviděl můj manžel, tu svatbu, nebo to by mě tady zaškrtil. Tady má tu svoji verbu, což taky jako to je taky úžasný strom s jezírkem, paní fontánka. Jo, to není typická fontána, jo, tady to je prostě, já nevím, jak bych to řekla, 3D fontána, jo, všichni dělají ty prostě sloup a z toho teče voda a tady to je prostě úžasný a úplně něco jiného. Tady má nějakou další věž. Naproti je k tomu vchod, tak se podíváme nejdřív sem. Páni, chcete jít nahoru se podívat? Ale já si trošku dopomůžu. Au, dobrý. Nic, jo. Nehytlo mě to, jo. A s výhledem. Oh, páni, no tak to je boží. Nahoru to ještě úplně není. No, to je ještě na druhou stranu se dá jít. No, jako nádherný území, nádherně obevstavený. To prostě fakt klobouk dolů, André. Nemá to chybu. Tak myslím, že tudy, jo. Aha. Jo, tohle co bude metro. Bude se asi komunita na Atlantidě spojovat pomocí metra. Ty jo, ale vypadá to fakt moc pěkně. Já se musím zase napít pro Bůh. Mluvte mě na chviličku. No, no, moc v práci pracuju, moc mluvím. Málo mi ty hlasivky odpočívají a pak to takhle dopadá, že pořádně nemůžu ani mluvit, jo. Už mě to štve v té práci. Teď si ještě vymysleli další stupiditu s dvanáctkama a se sobotama, no to je jedno, to vás nemůžu zatěžovat. Takhle má ukrytý bíkny, jo, to je to nádherný, jo, je to takový, jak bych to nazvala, jo. Moje slovní zásoba zase došla opět, ach jo, nevadí. Knihovna. Tady má taky ty nejlepší knihovníky. Jo, jsem strašně ráda chodím nakupovat. Jednak kvůli, jak se to teď jmenuje, to prčic mě vypadávají ty slova. To je tak, když se, jo, Silktač, tohle přesně myslím. To je tak, když youtuberovi zamrzne mozek. Tak, tady máme moptrapku, schovanou v další věži. Tady jsou další vesničani, pokud se nemýlím. Úplně první, co tady měl, tak bylo tady tohle. Jo, tady byl takový kruh a dole vlastně bydlel a začal se teď rozšiřovat na povrchu. A je to prostě úžasný, dokonalý, bezchybný, dalo by se říct. Mlýn s obilím, safriš, to muselo být práce a bohumilu a všeho, fujky. I má nějaký baráčky. Zase schovaný bíkn v tom, aby se dalo běhat. Je tady už si vymyslel bránu. A všude ty čudlíky, jo, prostě miluje čudlíky a tohle nemá chybu. Ach jo. Tak, kde pak jsme ještě nebyli? Tam je někde rybářská chajda. Tady je Thorovo kladivo. Thorovo kladivo. Ti, jež uctívají falešného bohara, nechť dobrovolně strčí prstík do toho silového pole a zahynou. Ne, a zhynou.
nebo odtáhnout z těchto míst, vstupujete na území Tokru. Jo, tak. Ježíš Maria. Já už ani neumím číst, pro Bůh, ostuda. Popkám se, tady má rybářskou hajdu. Tady má další domeček pro vesničánky, ale nějak mu sem prý moc nechodí. No jo, no. To je tak, když si zamilují jeden baráček a všichni chtějí být prostě v jednom baráčku, ale už jich tu nemá tolik, jako jich měl předtím. Tady se valí chleba. Super. Juuu. Prdela, čau. Naši dýni. Víš si to? Jo? Ne? Papejí. Jo, papejí. Sup, jo. Ahoj. Nechceš, jo? Tak jsi škubni. Já se nemůžu. Ježišmarja, ty se... Pardon. Ale víš, on je tak krásný, jak je malinký. Fajn, vrátíme se zpátky do reality. Kam jdeš? Ahoj. Kuk. Už se se mnou nekamarádí. Ten má koníky, já se omlouvám, já jsem trošku střeštěná, když je vidím. Tak, tržiště. Tady to jsem mu v jednom videu nechtěně rozbila, tyjo, pak mi to ještě zmizelo. Ups, to je jara. No já myslím, že tady odsud je to asi vše. Víc toho tady nemá. Zaběhneme se podívat ještě na spawn. A pak to ukončím, no. Jo, tady má ještě vlastně tu věž, tam bych taky mohla zajíst. Jak vidíte, je to tady fakt krásný, jako to víc k tomu dodat, jo. Chtěli jste to vidět, já jsem vás tady provedla. Nejlepší úplně by bylo, kdyby André mohl natáčet a provedl by si vás tady sám, protože co já k tomu mám říkat, že jo? Já jenom můžu tady slintat, tak je to krásný a nic víc. A pokud budete chtít komentovat jeho stavby, tak já ještě asi no, uvidím. Ještě něco možná podniknu. Tak mi to napište pod video a já mu řeknu, ať si to všechno přečte a když tak na to ať reaguje. Ale jak říkám, tady to fakt prostě nemá chybu. Pam, padam, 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 dolů, dolů, dolů. Dolů, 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 dolů. No a co v dalším díle já vůbec nemám plán, co až mě prostě něco natrefí, tak začnu nahrávat, začnu stavět. Rozhodně mám doma docela strašně moc dodělávek, takže jestli byste chtěli díl z toho, jak tamhle pokládám koberec a melu to blbosti a tamhle taky něco dělám a tam taky a tam taky a tam kýžičku a to, není problém. Já to natočím tohle, jo, ale tak už musím začít dodělávat stavby doma a pak už to bude všechno fajn. Tak, to stáje. Aha. Stáje stále nedokončené, tady někde ten koník. Vlastně tu asi čistě teoreticky není, co? Jaký se mi tu líbil, ale k telej. No, já nevím, já si na to pak přijdu. Takže, zlučíme se hezky tady. Jo, ještě se slíknu, teda abyste to ještě jednou viděli. Mocinky vám děkuju za zhlédnutí. Mějte se krásně a u dalšího dílu ahoj!